Představte si, že jste jedním z nejlepších a nejúspěšnějších jezdců freestyle motocrossu na světě. Vaše práce je zároveň vaším koníčkem, který vám umožňuje poznávat nové lidi, země a neustále zažívat jedinečné věci. Díky svým výkonům a charizmatu vyprodáváte desetitisícové arény. Přinášíte radost milionům fanoušků u televizních obrazovek a lidé na celé planetě znají vaše jméno. A vy i přes veškerou tuto popularitu přesto dokážete žít spokojeným rodinným životem. Máte skvělou ženu, kterou milujete, dvě krásné zdravé děti a jste finančně zajištění. Každým dalším dnem svého života si tak plníte svůj sen. A teď si představte, že i přes tohle všechno se necítíte šťastný. Že vás život nebaví a nenaplňuje. Přijde vám to nemožné? Tak přesně to prožil jezdec freestyle motocrossu Libor Podmol. A podobné pocity někdy zažívá každý z nás, ať už je sebebohatší či sebeúspěšnější. Když si poslechnete Liborovu upřímnou zpověď, tak porozumíte tomu, proč to tak je a co se s tím dá dělat. I když si to mnoho lidí stále neuvědomuje nebo si to odmítá připustit, pravdou je, že štěstí nepramení z hmotných věcí, kterými se obklopujeme, ani z námi dosažených cílů či všemožných ocenění. Štěstí je stav mysli. Pocit, který vyvěrá z vnitřku každého člověka. A právo mít ho ve svém životě má každý z nás. Výše bankovního konta nebo počet zlatých medailí na krku s ním opravdu nemá pranic společného. Svou vlastní cestou se k této pravdě dobral i 33-letý Libor Podmol. A návod na to, jak se dá žít s lehkostí, prožívat všechny momenty naplno a být každý den šťastný, bych chtěl předat každému, kdo mu je ochotný naslouchat. Co bych chtěl říct lidem, aby se snažili žít hlavně svůj život a ne život nikoho jiného. Aby se snažili smát a vážit si hlavně toho že dostali ten dar žít. Vítejte u pořadu Duše Libora Podmola. Narodil se 1. července 1984 v Ostravě, jak sám říká, jedné něžné blondýnce a profesionálnímu sportovci. Jméno dostal po svém otci, známém motocyklovém závodníkovi a tehdejší špičce československého endura Liboru Podmolovi. Právě díky němu si už v raném věku zamiloval burácející zvuk motocyklu a nezaměnitelnou vůni benzínu. Pocházím z motorkářské rodiny, otec byl závodník, takže já jsem dostal svoji první motorku, když mi bylo 10 pod Stromoček. Jsme tenkrát ještě bydleli tady v Praze ve Vršovicích, ale když jsme bydleli v bytu, tak to nebylo takový jednodušší, tak od nějakých 12 let jsem na ní začal jezdit celkem často a jezdit takový ty motocrossový klasický závody. Učil mě samozřejmě otec, což bylo ideální. Když mi bylo 14, tak měl tragickou nehodu otec, takže jsem to pak musel nějak tak dělat sám. I když ho smrt otce, kterému bylo v době osudné nehody pouhých 37 let, neskutečně zasáhla, na motorky nezanevřel. A v této vášni ho navíc podporovali i jeho nejbližší. Díky mámě a přátelům a rodině jsme dokázali to, že jsem na té motorce mohl zůstat dál jezdit. Jsem závodil klasický motokros do nějakých 18-19. Libor byl v motokrosu velmi úspěšný a patřil k nejlepším závodníkům své kategorie. S přibývajícími léty ale pro něj soutěžení v této disciplíně začalo ztrácet své kouzlo. Možná k tomu přispíval i fakt, že už od svých 14 let společně s kamarády doslova hltal vzrušující triky prvních průkopníků nově se rodícího odvětví jménem freestyle motocross. My jsme se na začátku koukali na videokazety, kde byly americký kluci, kteří skákali v dunách a dělali první triky. Jsme tím žili a byla Terrar firma a takhle se to jmenovalo a jsme pustili BHS-ku, tyjo. Většinou ti závodníci, kteří dělali nějaký ty první úplně tríčky na těch videokazetách, tak my jsme se snažili napodobovat na klasickém motocrossu, přece jenom bylo, já jsem byl teenager a když jsem pustil ruce při cílovém skoku anebo udělal nějaký malý trik už při tom klasickém motocrossu, tak jsem se snažil získat srdce našich mladých obdivovatelek tenkrát na těch malých závodech motocrossových, takže tím to začalo. Právě do těchto let můžeme vystopovat zárodky budoucí kariéry Libora Podmola.
V té se hrál klíčovou roli o 13 let starší chlapík s přezdívkou Kuchta, civilním jménem Petr Kuchař. Díky tomuto pionýrovi freestyle motokrosu v České republice totiž mohl Libor na vlastní oči vidět to, co doposud znal pouze z televize. Až v roce 99 vlastně jsem poprvé do Čech přijel, se udělali první Gladiator Games, který byl tenkrát ještě v Brně. A samozřejmě jsem sledoval Kuchtu, on vyjel do Ameriky v tom 99. A vlastně přivezl tu kulturu a ten sport sem do Čech, postavil si první rampy a já jsem se podíval těch gladiátorů, zalíbilo se mi to, rozhodně říkám, jo. Neměl jsem teda tušení, že se z toho vyvine to, co se z toho vyvinulo nakonec, ale líbilo se mu to. 3 roky po Gladiator Games se už hlásil u Kuchty na zahradě, kde mu tenhle nadšenec ukázal velkou raritu. První 3 vlastnoručně postavené rampy na freestyle motocross v Česku. Kuchta tenkrát byl, pořád byli v Hustopečích, tak já jsem vzal motocrossovou moji motorku a vydal se tam za ním. Tam měl takový 2 malý skočky, který se tam byl postavený rampy, takže já se poblížil, že tam skočil z rampu, která byla na nějakých 12 metrech, což jsou takový malý skoky pro ty začátečníky, a pak tam měl na těch 23 metrech kraj, což je ten normální skok, který se skáče, a víceméně tenkrát to nikdo jiný než Kuchta tam jako neskočil. Já jsem měl 125 a to byl tak, ten skok byl takový jako trochu do kopce, fakt jako něco velkého, já jsem tenkrát ani neviděl. 10 metrů asi za tím dopadem stál včelí úl nějakého souseda, takže když si to nějak přeletěl, tak by se skončil ve včelím úlu. Kdyby si nedoletěl, tak si zlámeš hnáty, že jo. A tak jsem se ptal, říkám, jo, tak já bych chtěl asi tenhle velký, jo. No, tak říkáme, a on jako, no já na to jedu 2, burn. A on měl 2 pade, že jo, já s 125 říkám, no tak já si pojedu na 3 a plnej. A on, asi jo, no. Tak jsem 1, 2, 3, samozřejmě v rampě jako to bylo, prostě ty rampy samozřejmě vyhazují úplně jinak než ty skoky na klasickém motokrosu z hlíny, tak najednou se mi to vystřelilo do té výšky a úplně jsem měl ten pocit, to je vždycky takový ten pocit, když jsi na horský dráze a teď ten žaludek, tak tohle teď jsem vůbec nevěděl, jestli doletím jako moc nebo budu krátkej. Naštěstí jsem dopadl úplně ideálně jako, a to byl možná úplně ten rozhodující okamžik, kdy mě to dostalo. Když na to dnes Libor vzpomíná, září mu oči. Je vidět, že pocity, které tehdy prožíval, byly tak silné, že v něm rezonují dodnes. Po zdárném dopadu mu jeho intuice jasně řekla, tohle je ono, tohle tě udělá šťastným. A on se nerozmýšlel, prostě se rozhodl poslechnout svůj vnitřní hlas a vykročil na cestu do neznáma. To, že se tehdy kariéra ve freestyle motocrossu jevila jako čiré bláznovství, od kterého jej odrazovali blízcí i jeho vlastní rozum, snad ani není třeba dodávat. I Libor o tom chvíli přemýšlel, přeci jen v motocrossu se mu dařilo a vybudoval si v něm solidní jméno, jenže hlas jeho srdce k němu mluvil tak silně, že jej prostě musel vyslyšet. Tak jsem ještě jako 5 roku potom závodil, protože jsem měl samozřejmě nějaký partnery a smlouvy, protože ten klasický motocross mi celkem šel. Pak přišla další zima, kde byla supercrossová sezona. Já jsem si do toho už postavil svoji rampičku a začal jsem se učit ty freestyleové skoky. No a pak byl tady jeden takový závod supercrossový, se jezdil v Brně v rondu a já jsem si říkal, že když ho vyhraju, tak budu pokračovat dál v té motocrossové kariéře, protože jsem tam měl nějaký závazky a dařilo se a všichni mi říkali, že freestyle je úplná blbost a že to zanikne a že to jsou samý, jako, že to prostě nebude fungovat. Ale mě to nějak úplně jako vnitřně táhlo k tomu freestylu. Tak jsem si řekl, okej, nechám to na osudu, když vyhraju ten motocrossový závod, tak půjdu dál jako závodit motocross. Nevyhrál jsem, takže jsem prodal všechny motorky motocrossový. Vrátil jsem všechno sponzorům, všichni sponzory z motocrossu mě opustili. S mámou máma si půjčila ještě nějaký peníze z banky, koupili jsme 2 pade novou motorku na freestyle a jsem na ní vyřezal díry a začal jsem trénovat freestyle a vlastně po 5 roce už jsem měl nějaký první exibice právě od Kuchty a pak už se to rozjelo. Dnes už moc dobře ví, že i kdyby tehdy onen závod vyhrál, u motocrossu by stejně nezůstal. Touha, která se v něm zrodila, byla tak silná, že jí prostě nešlo odolat. A teď nám ostatním na svém příkladu dokazuje, že bychom měli poslouchat svou intuici a ne se za každou cenu snažit vždy rozhodovat racionálně. Ve svém životě pak můžeme dosáhnout čehokoliv.
je potřeba jen skutečně chtít. Žijeme jen a jen náš život a ne život někoho jiného. Tak se nebojme mířit ke hvězdám. Kdo mi říká, že musím žít pořád tady a kdo mi říká, že musím dělat tuhle práci, to je to všechno jenom rozhodnutí každého z nás. Posuňme se v příběhu o rok kupředu. Diáře mají na obalu číslici 2003 a 19-letý Libor se věnuje už pouze freestyle motocrossu. U Kuchty v Hustopečích je jako doma. Mládí, adrenalin a vidina nových dobrodružství ho ženou plnou parou vpřed, takže si troufá na stále odvážnější triky. A při jednom z nich, zvaným Heart Attack, poprvé na vlastní kosti poznává tu bolestivější stránku tohoto sportu. V roce 2003 jsem hnedka v lednu skoupil tu motorku a od února jsem začal trénovat. Dva měsíce potom, co jsem to takhle bušil a ty triky jsem se užil jako docela rychle, protože mi to šlo, tak jsem si dva měsíce na to zlomil stehenní kost otevřeně a teď všichni, my jsme ti to říkali, ten přece to je úplný nesmysl, nebezpečný, zlomený stehno, konec kariéry. Ale mě to nějak jako neodradilo, jsem hnedka, že jo, třetí den ještě, jak se zandalo stehno zpátky do nohy, tak už jsem listoval právě ty americký časáky, co mi tenkrát Kuchta přinesl do nemocnice a toho pak jsme samozřejmě začali nějak jako jezdit první exibičky a začal jsem zkoušet jezdit na první závody, už mistrovství Evropy a tím jsem se pak dostal na to závody mistrovství světa. Ani vážné zranění ho nedonutilo přehodnotit nastoupenou cestu, ba naopak, ještě víc jej nakoplo. Libor tak pokračoval v tvrdém tréninku a velmi záhy zjistil, že se dokáže tímto novým sportem docela slušně uživit a přitom si navíc užít to, co miloval. Tedy cestování po světě, adrenalin a párty se zajímavými lidmi. Pořádné dávky toho všeho se mu dostalo, když mu bylo 25 let. V roce 2010 jsem vyjel do Ameriky poprvé, takže pro mě, že ten sport pochází z Ameriky a teď já jsem tam byl najednou kluk z Česka a jezdil jsem a chodil na pivo s klukama, který jsem předtím jenom viděl na těch videokazetách, že jsem tomu nevěřil a zrovna i náhodou jsme o tom natočili nějak dokument a ještě čirou náhodou jsem ještě vyhrál na konci toho roku titul mistra světa, tak bylo úplně ideální a tady ten jakoby zásadní víceméně výlet krok nastartoval moji kariéru, takže jsem mě chytli nějaký partneři, sponzoři a bylo no. Film Tomorrow Will Be Better, který sleduje Libora při jeho americkém dobrodružství, u lidí opravdu zabodoval a dodnes má na československé filmové databázi vysoké hodnocení. Entuziasmus a pozitivní energie, která z něj srší, přitáhla diváky jako magnet a Liborovi se podařilo něco, v co vůbec nedoufal. Nejenže dostal do té doby téměř neznámý freestyle motocross do povědomí širší české veřejnosti, jeho snímek byl navíc oceněn na prestižním gala večeru Zlatý lev, kde získal cenu portálu Kinobox. S popularitou přišli noví fanoušci, sponzoři a s nimi i příležitost dělat vše více profesionálněji. Libor tak mohl definitivně zavřít zadní vrátka v podobě motokrosu a soustředit svou mysl už pouze na to, jak vystoupat na absolutní vrchol freestyle motokrosového světa a ještě se přitom skvěle pobavit. Další mezník byl vlastně pozvánka na X Games 2013. Já jsem tam měl hlavně freestyle. První X Games byly v Brazílii. A ve freestylu jsem skončil čtvrtý, ale ještě se tam měla taková disciplína step-up, skok do výšky. Tak jsem to zkoušel tady nějak trochu v Evropě, tak jsem se tam taky přihlásil a náhodou mě i vzali a nechali mě závodit, teda když už tam jsem. A já jsem tam na motorce, která je dělaná jenom speciálně na freestyle, tak jsem tam dokázal vyskočit i do výšky a získat bronzovou medaili. Tak řekl, jo, tak to mi asi jako jde víc, než jsem očekával. Takže jsem na další X Games jsem si pořídil motorku speciálně na ten step-up a
a pak jsem dokázal ještě nějak získat zlato v Mnichově na X Games, to bylo v roce 2013, jedinkrát v historii jeli X Games vícekrát než jednou a jinde než v Americe, takže v tom 2013 jelo. Další zastávka byla Barcelona, Mnichov a potom Los Angeles. No a v Mnichově jsem právě získal zlato jako první na americký jezdec vůbec na X Games v historii. A pak v LA stříbrnou, to bylo zase úplně svátek, protože já jsem na těch kazetách se vždycky jeli v LA, v Staples Center, najednou jsem tam stál já, tyjo, se stříbrnou plackou na krku a říkám, že to bylo fajn a pak už se to vezlo prostě. Mezi léty 2013 až 15 tak Libor sbíral jeden úspěch za druhým. Ovládl mistrovství světa, přivezl si stříbro z X Games Austinu a také dominoval na pražských Gladiator Games. Na co sáhl, to se mu podařilo, včetně vynálezu zcela nového triku, který nazval Surferflip. Ale nebylo to zadarmo, svému sportu tehdy musel dávat všechno, jinak to už ani nešlo. Punkové začátky byly pryč a z FMX se stal profi sport jako každý jiný. Freestyle motocross se posunul, ty triky jsou samozřejmě náročnější. Ta motorka vypadá skoro stejně, takže se to všechno týkalo nějaký přípravy a fyzického těla našeho, vůbec a hlavně hlavy, že se to člověk dokáže představit, že tohle je možný. Ale pořád ta komunita freestyle motocrossu, myslím, že drží velice při sobě. Samozřejmě dřív to bylo víc free, jako protože to byly první, že jo, exibice závodu, tak to byla před party, pak byla před party, před eventem a pak se jel ten event a kolikrát jezdci jako jsme tam spali na zemi, předtím jsme si vůbec odpočinuli. Skákali jsme rovně, se nedělali ani salta vzad, že jo, a bylo to plný adrenalinu. Myslím, že to byly úplně jako ty nejzlatější časy freestyle motocrossu. Samozřejmě pak začali dělat salta vzad, začalo se těšit, takže jsem musel víc trénovat. Muselo se opustit od těch před party, takže už byla jenom after party, ale... takže ta příprava musela být samozřejmě jako drsnější, protože nám jde víc o hubu teďka, ty triky jsou složitější. Podle Libora se FMX bude ještě dál vyvíjet. Dočkáme se tedy dne, kdy uvidíme jezdce skákat trojitá salta? To si netroufá odhadovat. Budoucnost freestyle motocrossu velice těžké předpovídat, protože jak říkám, že já jsem začínal, tak já jsem měl na zdi takovej plagát a tam byl takový jako hard attack trik. A říkal jsem si, až tenhle jednou udělám, tak to jako pro mě hasne a to bude vrchol. To byl mimochodem zrovna ten trik, při kterém jsem si za dva měsíce zlomil stehenní kost. A pak jsem udělal carry hard backflip v Americe a to jsem říkal, že nikdy ani náhodou, jakože na to se mám rád až moc, abych skákal ze 100 kilama železa hlavou dolů. No samozřejmě tři roky poté už jsem dělal salta vzad, kde teďka se skáču dvojitý salta dopředu, body variály, že jo, a vždycky si říkneme, že už jako to stačí, že dost, a pak přijde zase nějaká nová vlna prostě jaký síly a energie, která nás posune o kousek dál. Ale taky to je tím, že se začínáme trochu víc pracovat na motorkách, takže pracujeme s váhou víc na motorce, vyrábějí se nové rampy speciální, jak už quarterpipy do boku, anebo právě ty rampy na salto dopředu. A, takže myslím, že se to bude neustále vyvíjet. I když byl Libor v tom, co dělal, extrémně úspěšný a patřil mezi nejlepší jezdce planety, pocity štěstí, radosti a naplnění se pomalu začaly vytrácet z jeho života. A on se čím dál tím víc utápěl ve stereotypu všedních dnů. Jakoby se znovu opakovala situace, kterou zažil před lety, když ho přestal těšit motocross. Jenže teď to přeci bylo jiné. Vždyť dělal to, co miluje, tím si byl jistý. Tak co měly všechny ty negativní pocity znamenat? To bylo 2015, jako já jsem dokázal vyhrávat závody mistrovství světa, jako finančně na tom nejsem jako špatně, dvě zdraví děti, takže úplně jako super happy muž jsem měl být. Ale v jádru jsem nebyl, jako jak na ty závody, když jsem mi dokázal třeba jak vyhrávat, tak jsem tam jezdil s pocitem, že jsem měl proto tam vyhrát a udělat nějaký peníze. Nejel jsem tam už proto, jako jsem tam jezdil dřív, abych si tam zajezdil a strávil jakoby fajn čas s klukama a
a něco získal, takže jsem začal být takový jako trochu stroj. Do toho jsem začal připadat tak nějak jako... Protože jsem štval sám sebe, jako úplně jsem si říkal, no to jo, sice tohle, ale všechno se mi zdálo tak nějak na prd a pořád jsem někam pospíchal, nic jsem nestíhal, doma jsem byl nepříjemný, že jo, do toho, takže tím pádem a jako děti jsou pro mě to nejcennější, co mám a výborná žena, samozřejmě je to moje rodina a já jsem prostě jsem nebyl ten, který jsem chtěl být, tak já jsem si říkal, že to potřebuju jako nutně změnit, ale když jsem byl tady doma v tom stejném prostředí, tak jsem to prostě nedokázal, i když jsem se snažil. Jako já jsem to poznal taky, že jsem fakt jako byl jako psychicky nějak tak na dně. Mě tady nebavilo úplně jako to žití, a což je úplně nesmysl, protože proč by tě nemělo bavit žití, když to je náš největší dar. Domluvil jsem se i se ženou, hele, já prostě musím něco, nebo se tady zblázním, anebo taky jako prostě něco se může stát, jako, protože jsem jako vzhledem k tomu, že děláme ten sport, co děláme, tak k tomu musí být i čistá hlava prostě, a takže já jsem jako se pak i začal bát toho, že udělám nějakou chybu, pleštím sebou, jako a všechno dalo do toho, že jsem prostě zatáhl ruční brzdu a byl to takový můj výkřik o pomoc a byl jsem pryč. Jeho cílovou destinací se stala Indie. Jakmile se tam ocitl, starosti, které se mu v České republice jevily tak skutečně a neodbytně, najednou zmizely. Když totiž utišil svou mysl, zjistil, že se těmi nepříjemnými pocity vůbec nemusí zabývat. Takže je pouze pozoroval, nechával je samovolně proplouvat svou hlavou a oni se za chvíli sami od sebe vytratili. Jeho celý svět se pak znovu rozzářil. Hluboký nádech, výdech. Nádechem všechno pozitivní jde do vás, výdechem všechno negativní z vás pryč. Měl jsem telefon, měl jsem jako jim, nešel jsem na internet, četl jsem prostě tyhle spirituální věci, měl jsem jeho kámoši, který my jsme nedělali prostě nic, ale učili mě meditovat a meditovali jsme prostě tam u chatrče kousek a nedělali jsme jako víceméně nic a začal věřit víc a víc mi docházelo, jak být vděčný za život, který mám a začal jsem znovu koukat na to, že ta tráva je zelená a slunce svítí a jak je to super, že můžeme žít život a nějak tak spíš jako ta hlavní věc, a zase jsem přestal brát život jako nějaký trest, který jako se musím snažit žít, ale začal jsem ho brát jako obrovský dar. Tříměsíční pobyt v Indii Liborovi nesmírně prospěl. Dal mu totiž novou perspektivu, jiný pohled na život. Když byl doma vlečený koloběhem práce, péče o rodinu a každodenních starostí, tak se nedokázal zastavit a užívat si dokonalost přítomného okamžiku. Já nevím, jako, kam jsem se díval předtím, ale jako, mě hrozně od té doby baví i teďka, jakože koukám na ty moje děti, jako když se smějou, anebo když spějí, anebo že prostě všechno je mnohem hezčí a tak to bylo. Myšlení totiž odvádí naši pozornost od toho, co je teď. Takže pokud se kdykoliv během dne najednou necítíte dobře a neužíváte si všechny jeho běžné činnosti, znamená to, že nejste přítomní. V tu chvíli si to neuvědomujete, ale právě se zabýváte hlučným lomozem myšlenek ve své hlavě. To v Indii pochopil i Libor. A pro nás ostatní má radu, jak bezpečně poznat, že jsme klid přítomného okamžiku vyměnili za chaotický svět myšlenek. To poznávám tak, že už se tolik jako nesměju, nekoukám se kolem sebe a nevážím si tolik těch věcí. Jako třeba jedu teďka z tréninku, nebo většinou jedu z tréninku a jedu a jo, to je super obloha, jako dneska je to fakt jako dobrý. A když tyhle ty věci už se pak jako nedělám, že přestávám dělat asi a koukat se o sebe a užívat si jakoby tu přítomnost, a pak přestávají mi jít i ty triky, přestává mě to tolik jakoby bavit a to je už, a jak mi to přestane bavit, tak mi to přestane jít. U toho, jak mi to všechno přestane jít, tak jsem třeba tak přestane to doma i tak jako úplně klapat, že jo, protože samozřejmě nemám čas, protože chci víc trénovat a je to všechno provázaný nějakým jenom tím sklidněním, takže si to všechno vždycky dělám sám, jako že si tady tu náladu sám přivozu, takže si musím jako plesknout nebo nějak jako pomeditovat a proto je dobrý každý ráno začínat znova, jakoby, že no, když některý den se den prostě nedaří nebo samozřejmě nemůže být happy každý den,
ale tak je dobrý se z toho vyspat a ráno začíná nový den, nový ráno, tak je dobrý začít každý den jako s úsměvem a s tím, že to bude fajn. Jako když se to prostě nepodaří přes ten den OK, tak zapomenou na to a začít zase znovu od rána. Říká se, že nemůžeme milovat nikoho jiného, dokud se nenaučíme milovat sami sebe. A je to pravda. Pravdou je i skutečnost, že nemůžeme být šťastní, dokud budeme dělat věci pro ostatní a zapomínat přitom na své dobro. Snaha zavděčit se druhým se stala nedílnou součástí našich životů, takže vykonáváme i věci, se kterými třeba nesouhlasíme nebo které nám nedávají smysl, ale přesto je děláme. Domníváme se, že se to od nás očekává nebo že za to budeme nějakým způsobem odměněni. Ale abychom mohli učinit ostatní šťastné, musíme se nejdříve stát šťastnými my sami. Takže i když se může zdát, že mít sám sebe na prvním místě je sobecké, opak je pravdou. Teďka už si dokážu uvědomit, proč dělám věci a jaký věci chci dělat. Naučil jsem se říkat ne na dost věcí taky, což je jako důležitá věc, protože já jsem předtím chtěl dělat tak jako spoustu pro toho, pro tu a pro tamtu, ale úplně jsem zapomínal na sebe, takže já jsem se stal trošičku jako selfish, jako, že prostě chci dělat věci, něco sám sebe, protože myslím, jako je došlo, že když já nebudu happy, tak těžko bude moje rodina happy. Takže musím udělat nejdřív happy sám sebe na to, aby byli ti lidi kolem mě šťastní. A když se Libor vrátil z Indie, tak byl hodně happy, až nakažlivě happy. Pozitivní energie a nezměrná touha žít z něj vyzařovala na míle daleko a on byl vděčný, že si znovu dokáže naplno vychutnávat každýčký moment, ať už přinášel cokoliv. Sám pro sebe totiž objevil klíč ke šťastnému životu. A když objevíte něco skvělého, nechcete si to nechat pro sebe, ale toužíte se o to podělit s ostatními. Najednou totiž máte odpovědi na otázky, které vás trápily celý život a vy víte, že trápí i ostatní. Takže se vám chce vykřičet na celý svět, lidi, už nemusíte trpět, už je všechno jasné. A přesně tohle Libor udělal. Jenže ve většinové společnosti, kde se lidé na slova jako spiritualita, Bůh či duchovní rozvoj stále dívají s nedůvěrou, tvrdě narazil. Polovina známých si myslí, že jsi se zbláznil, jako, protože samozřejmě, jak jsem byl načtený, že jo, a nabušený tady tou pozitivitou, tak jsem se to snažil, chtěl předávat prostě dál a lidé mi koukali, jako, a to, že věřím ve věc, prostě věřím v sílu, věřím v Boha, ať už je to pro někoho ten, nebo pro někoho jiného ten, tak stejně já si myslím, že tam něco bude a samozřejmě jsem to chtěl řešit, protože jsem toho byl plnej a měl jsem na všechno pozitivní odpověď, že jo. A pak jsem si uvědomil, že nejlepší cestou, jako, jak ukázat tím lidem, že takhle myslet na tu duchovní cestu a dělat šťastnou svoji duši, je jim jít příkladem a jako říct jim, co dělám já a říct jim, že mi to dělá happy a když oni budou chtít, tak to můžou zkusit taky, ale už na to rozumím, tak netlačím na pilu, abych někomu říkal, jako, že meditace je fajn a že starat se o svoji duši bys měl taky, protože každý má tu svoji a když nebude jako šťastná, tak ty taky nebudeš, takže jako každý jsme strůjcem svého osudu. A co by tedy Libor poradil těm, kteří se necítí šťastní, ale chtějí s tím něco dělat a neví, kde začít? Mě osobně pomohlo a bavilo, že jsem začal číst knihy, jakoby takový ty, ať už motivační, nebo Čtyři dohody třeba od Ruize, tak to je ideální věc, podle mě, kterou bys měl jednou za rok, protože za ten rok třeba na to zapomeneš. Takže zase já jsem ji přečetl už asi jako čtyřikrát nebo pětkrát, protože když už jako nevím, tak říkám prostě, sedni si, přečti si to znova, tak jak to je, protože tam jsou jako pravdy takové, které se říkali už po tisíce let prostě a člověk na to zapomíná, protože v téhle době pořád někam spěcháme. Takže já bych doporučil všem, ať si prostě přečtu nějakou knihu už Čtyři dohody nebo nějakou knihu, která ti ukáže trošičku směr. Ale ono už jenom to, že se začnou přemýšlet o tím, že je něco asi špatně a začnou jako to nějak trošičku chtít řešit, tak to je začátek té cesty a potom bych si přečetl nějakou knihu a pak ono tě to někam už samo navede.
Udělat první krok bývá nejtěžší, ale právě ten je pro celý proces nejdůležitější. Ať už se rozhodneme přečíst nějakou knihu, třeba od zmiňovaného Dona Miguela Ruize či Eckharta Tolleho, nebo si začneme uvědomovat proudění svých myšlenek, klíčové je prostě začít a ne o tom jen mluvit. Jakmile se jednou vydáme na cestu, další kroky se ukážou sami. Když opravdu jako chceš hledat, tak se vždycky zjeví něco. Osud ti přihraje nebo život ti přihraje přes cestu nebo přednost přímo něco, co ti v tu chvíli pomůže. To je jako když i v tom jako freestyle motocrossu a nebo i ve sponzorech, jako mi se to teďka děje, že prostě já si něco přeju a přeju si, když si to přeju dlouho a dostatečně silně a tak se mi něco stane v životě, že mě to k tomu nějak jako dovede. Tak ať už ve sponsoringu, že jo, třeba nebo v tomhle, tak ty jo, potřeboval jsem třeba, nevím, plácnu, jako bylo by fajn, jak získá nějakého partnera třeba na auto nebo na něco a z ničeho jen za 3 týdny ti to, dobrý den, pane Podmon, chtěli byste k nám přijít na závštěvu, my jsme rádi projednali, to není možný snad, a pak, když se ti začnou dít tyhle věci, tak tomu začneš věřit a pak se to jako nabaluje jako sněhová koule. Ale i když začneme číst knihy, uvědomovat si myšlenky ve své hlavě a třeba si i osvojíme schopnost rozpoznat mechanismy, které nás táhnou zpět k nevědomému jednání, stále nemáme vyhráno. Běžný život totiž bývá dost monotónní a my se tak musíme neustále hlídat, abychom se nevrátili ke svým starým vzorcům chování. Když zase se vrátíš, tak pomaličku, pomalu, ale jistě se tam dostáváš, tam, kde jsi byl. A ne tam, kde jsi úplně byl, ale tak já i teďka pocituju, že bych si měl udělat nějaký jakoby podobný díl, abych se zase nastartoval a dostal do toho levelu, kde jsem byl, protože už se to zase začíná tak trošičku nabalovat těma závodama. Jenže ne každý může pravidelně jezdit do Indie a užívat si tam vnitřního klidu. Naštěstí je tu meditace, která se dá provozovat kdykoliv a kdekoliv. Pod tímto slovem si mnoho lidí představí indické mudrce či tibetské mnichy, jak hodiny a hodiny nehybně sedí. Jenže k tomu, aby člověk přerušil proud myšlenek a pocítil uvolněnost, klid a mír, stačí jen pár minut denně. Přínosy této činnosti pro člověka jsou obrovské a potvrzují je nejen tisíce let praxe, ale teď už i ta nejmodernější věda. Meditace mimo jiné snižuje stres, posiluje imunitu, zpomaluje proces stárnutí, zlepšuje náladu, pomáhá se spánkem a tak bychom mohli pokračovat hodně dlouho. Její výhody jsou opravdu nekonečné a co je na této jednoduché činnosti nejlepší, je fakt, že ji zvládne úplně každý a navíc nic nestojí. Proto Libor medituje každý den a tomu pomáhá nejen jako člověku, ale i jako sportovci. Teďka jak ta meditace momentální, v který jako funguje, že ráno vstanu prostě před dětma a dám si samozřejmě dechové cvičení a pak mám tam takovou velkou knihu nějakých meditačních cvičení a prostě vždycky náhodně si něco vyberu a snažím se tu meditaci třeba dělat zrovna, ale jako úplně nejradši jako medituju nějak na srdce a na duši po nějakým dechovým cvičení prostě 15-20 minut jako denně ráno a je to před závodama je to trošičku jinak, to se na to soustředím trochu víc, ale spíš jde o to, abych se sklidnil, vypustil ze sebe nějakou jako negativitu nebo stres nebo strach z toho, že se mi něco přihodí a hlavně se nabil nějakou tou pozitivní energii a udělal si třeba i nějaký. Někdy si hraju s aurama, jako se snažím ty moje obaly nějak zaobalit, aby na mě nemohla nasáhnout nějaká negativní energie, protože samozřejmě věřím tomu, že věřím v síly. Myslím si, že mi to tady tak vím, že i když že i na tebe ostatní lidi dokážou jako spustit nějaký zlo, takže člověk se proti tomu musí nějak bránit. Libor patří k těm lidem, kteří chtějí pomáhat, inspirovat ostatní a pobízet je k tomu, ať si jdou za svými sny. I proto svou cestu otevřeně sdílí na sociálních sítích, kde se dělí o momenty z osobního i pracovního života.
Když zjistil, že lidé o jeho postřehy opravdu stojí, rozhodl se v roce 2016 vydat vlastnoručně psanou knihu Deník Libora Podmola. Ta šla doslova na dračku a on si uvědomil, že mu dělá radost ostatní motivovat a přinášet do jejich každodenního života nové podněty. A aby k lidem mohl být ještě blíž, dokonce vytvořil svou vlastní aplikaci. Každý neustále čumí do telefonu a vlastně s těma klukama, který sídlí na Havaji, tak se domluvili, že uděláme i moji osobní apku, v které budu chtít předávat lidem to, co jim chci říct nenuceně, jako že už jim to nebudu cpát do každých médií a do novin, ale že kdo bude chtít a bude ho to zajímat, tak si stáhne tu apku. A myslím si, že to je jako fajn ukazovat lidem trošičku, protože třeba ve cvičení a jako cvičím už nějakých 20 let nějak tak a speciálně pro ten můj sport nebo motocross a jídlo, tak to bych, to myslím si, že jim to předávat je něco, co já mám nějaký know-how a také když si budou chtít, tak si stáhnou apku a já nebudu trávit v médiích, ale najdu si k ním takový vztah prostě. Tímto neinvazivním způsobem může lidem ukazovat, co funguje pro něj, co jej dělá šťastným a pak už je jen na nich, zda si z toho vezmou něco pro sebe. Mám takový ten pocit, že něco chci předávat a tohle to je jako jednoduchá cesta. Používám sociální média, jako je Facebook a Instagram, tam se snažím dávat věci, které lidi motivují. Podle mě generace, která si buď tuhle planetu jako nějak tak zachrání a začneme myslet trochu jinak, anebo to tady fakt úplně jako zlikvidujeme. Já myslím, že spousta věcí, lidí kolem mě se začíná víc zabývat duchovnem a začínáme být trošičku chytřejší v této oblasti. Tak prostě sociální média jsou fajn, ale nedostane se ta zpráva k tobě vždycky, takže já tam třeba něco dám, ale vidí to jenom 10-20% lidí, který mě sledují a ta aplikace se k tobě dostane vždycky ta zpráva, kterou já ti chci předat. Teď Libor chystá pokračování své první knihy, tentokrát ale půjde o vskutku moderní multimediální dílo. A znovu ho napíše celé sám. Tak jak jsem psal první knihu vlastně, tak to bylo nějaký jako 6 měsíců freestylu a jak jsem to sepsal prostě, dal dokupy a vydal a v tom, jak to lidi četli, tak já jsem dostal tolik jako pozitivní energie, že já jsem myslel, že po první knize už třeba nic dalšího nebude, byl to jenom pokus, ale právě ty zprávy a ta energie mě říkal, co jo, lidem se to fakt se líbí, asi to byla jako dobrá věc a tak by bylo dobrý udělat druhou, ale samozřejmě už to chci udělat lepší a právě to bude trošičku i propojený s tou aplikací, že třeba tam lidem ukážu nějakou, jak meditovat, jak cvičit, co si odkaz budou mít v knize a rovnou si to jako vyfotí a přepnou se do apky, takže to bude i takový víc interaktivní, toho tam budou i videa. Od vydání své první knihy se Libor posunul zase o kus dál. Nové dílo tak bude ke čtenářům mluvit trochu jiným jazykem než jednička. A třeba se díky tomu podaří oslovit ještě širší publikum než minule. A samozřejmě i můj pohled na svět je mnohem jinačí teď, než je před 2 roky, takže to bude psát ten samej Libor Podmol, ale možná to bude ta kniha znít úplně jinak. Začalo to tak, že já jsem vlastně už mám nějakých jakoby docela dost kapitol napsaný, ono to bude o celém roku 2017 nakonec. A já jsem si to začal číst od začátku, protože jsem si třeba myslel, že bych to vydal nějak dřív. A když jsem to četl, tak jsem si říkal, Petr, kdo to psal, to jak? Tak jsem říkal, no, takže to bude jako víc, chci tomu dát víc času a víc práce, protože to samozřejmě chci, aby to bylo lepší a mělo to větší hodnotu než jednička, protože vím, jak většina dvojek je horší než jedničky a tam bych nechtěl skončit. Pro Libora je kniha prostě jen další způsob, jak se s lidmi dělit o sebe a o svou cestu. Jeho plavba životem je společnou plavbou všech a on dělá vše proto, aby byla přínosná pro obě strany. Všichni jsme totiž spolu, na jedné palubě. Už jenom jak jsem začal s freestyle motocrossem, že tak já jsem, tak to je jako to je nabuzující a předáváš lidem jako pozitivní energii, protože se koukají na šílený skoky, tak a díky tomu, že jsou nějaký sledovači, tak tou knihou, já jsem nějakou lásku vložil do té knihy, tak jsem ji jako, když si někdo přečte, tak spousta lidí mi píšu, to je úplně fajn, jako ty zprávy, že moc vám chci, pane Podmol, poděkovat, můj manžel přečetl první knihu v životě, že něco takový motorkáři jsou většinou dost nečtenáři
Takže to je hrozně fajn, protože to je pozitivní. A tady ty věci, tady ty zprávy a mě zase hrozně nabíjejí mě jako a dodávají mi lásku. Takže ono to je jako, já sice něco dám, ale dostanu spoustu zpátky. Tak to je i v životě, když dáváš, tak dostaneš prostě. Známá poučka říká, že abychom mohli změnit svět, tak musíme nejprve změnit sami sebe. Libor Podmol je živoucím důkazem toho, že tomu tak opravdu je. Během pouhých 2 let se tento známý freestyle motocyklista dokázal probudit a převzít plnou odpovědnost za svůj život. Uvědomil si, že to, jak se každý den bude cítit, záleží pouze na něm. Přestal se vymlouvat na okolnosti a hledat viníky svých špatných nálad v událostech vnějšího světa. Na své duchovní cestě totiž došel k poznání, že štěstí je pocit, který v sobě má každý z nás. Ale abychom ho mohli cítit, musíme se starat o svou duši. Libor na svém příběhu ukazuje, jak je důležité sebrat odvahu a vykročit na tu krásnou cestu do neznáma. Cestu k nalezení sebe sama. Tato cesta není jednoduchá, ale odměny, které přináší, tedy šťastnější a opravdu plnohodnotně prožitý život, jsou tak silné motivy, že se kvůli nim vyplatí na ni vykročit. Všichni si píšeme vlastní knihu života. A pokud nejsme s jejím zněním spokojeni, je v naší moci s tím něco udělat. A Libor činí vše proto, aby tuto pravdu lidem co nejjednodušším a nejsrozumitelnějším způsobem sdělil. Aby u něj mohli najít inspiraci, když neví, jak začít. A povzbuzení, pokud zrovna netuší, jak pokračovat dál. Je tu stále, aby nám všem připomínal, že život je odměna a ne trest. A že s úsměvem jde všechno líp. Ano. Lidská existence v tomto světě někdy není jednoduchá. Ale naší jistotou je, že každý den nám přináší šanci na nový začátek. A pokud stejně jako Libor převezmeme odpovědnost za své jednání, společně můžeme k lepšímu změnit celý svět. A pokud ne celý, tak alespoň sami sebe.